Takže zdarec, tady Marfin a já vás tu vítám u dnešního dílu. A jak jsem říkal v minulém videu, už tu máme novou desku, já už jsem ji sem přidal. A speciální věc, což jsou tyhle koleje. Ano, mám rovinky, zatáčky a tyhle malý dobrý koleje, který se samozřejmě hodí všude. Takže v dnešním díle poupravíme tohle, aby to prostě bylo nějak, prostě dát nějaké věci a dáme tu kole. Jestli se pořád vás zajímá, proč jsem tady vždycky vynechával, tak je to kvůli těm kolejím. Takže my to tam jdeme dát, ukážu vám to asi v rychlosti, je to za mě lepší a ukážeme si výsledek. Tak, kole jsme si pro teďka nějak dali. Budu to určitě asi někdy předělávat, počítám s tím, budou nový kole potom. Teď se jenom takhle, zatím to stačí. Já teda ještě tam chci přidat třeba tenhle stánek, stůl, prostě to celý udělat. Možná nějaký menší nádraží, nevím, to asi až ale v příštím videu. A jdeme teda udělat nějaký pořádný pokroky na tom bílém baseplatu. Tak, my jsme teda nějak udělali nějaký věci prostě na tom baseplatu. Mně napadlo, že bych chtěl jako tady v zimní lokaci udělat nádraží jako tady. Nějaký malinký, jo, fakt jenom nástupiště pro ten vlak. A asi něco vytvořím, nevím, jestli v tomhle videu, příštím už určitě. A napadlo mě, že bych se mohl udělat nějakou menší cestu, takže si myslím, že můžeme se vrhnout na to. Tak, já jsem teda udělal nějakou tu cestu. Za mě je teda povedená. Mně se to líbí, jo. Jestli tu pak příště budu dělat to nádraží, tak udělám tu cestu i sem. A pak do budoucna i třeba nějakou silnici do města. Omlouvám se, mám tu fakt bordel. Furt něco stavíme. Budu to uklízet za chvilku, takže bude zase hezky čisto. A budeme stavět další věci v dalších takových videí, jo. Furt se tu něco bude stavět, dokud se to nepostaví, což se asi nepostaví skoro nikdy. A já si myslím, že to nikdy nepostavíme je i nejlepší věc, protože furt něco budu chtít stavět a to je právě na tom to nejlepší. No nic, já jsem teda na konci tohoto videa jsme a pokud se vám teda video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr, klidně nějaký ty komentáře. Uvidíme se u dalších takových pěkných videích, kde budeme stavět třeba koleje, baráky, další desky a dalších mnoho věcí. A zatím čau.